No tak nejdřív, když jsem sebral telefon, že mě vyzvání, tak si říkám neznámý číslo, to zase bude nějaká reklama, mám to vůbec vzít nebo nemám. No pak jsem to odevřel a ozvalo se mi tam jako show Jana Krause a tohle. A já si říkám, já jsem si to hned ze začátku neuvědomil. Máte prej čas? Já pám, no čas, jestli je to nějaká reklama, tak čas nemám, protože jsem chtěl jít zrovna na trénink. A pak povídám, no tak, a ona, paní, no to je show Jana Krause, když vám to říkám, já pám, no tak to je něco jiného. A zúčastnil byste se toho pořadu, já pám, no samozřejmě, no tak to, proč ne, protože rád poznávám i nové věci a tohle, to, tak, se, tak jsme se dohodli na tom, že sem přijdu, nehledě tomu, že právě když jsem byl na Slávě, tak už mě potom hned kluci s holkama říkali, hele, ty jsi byl v upoutávce, že půjdeš, zase budeš v televizi a tohle, a pam, no to mi ani neříkejte, to už byla upoutávka. No a potom někde i na internetu byly takové ty pikantnosti a tohle, tak se to hned rozkřiklo a já jdu po Vršovicích, nebo tohle mě lidi znají z toho sportu, tak mě zastavovali a hned se ke mně hlásili a říkali, hele, to zase uvidíme něco v televizi, bude to perfektní. Jo. No a mě samozřejmě to potěšilo, protože nejde o popularitu, ale jde o to prakticky, že se seznámím i s takovýma lidma, že jo, s těma umělcema a všechno. A to prostředí taky na člověka působí dobře a nehledě tomu, že jsem si říkal, no tak se zviditelním taky, jo, a že snad třeba by se ty lidi, třeba ten sponzorský dar někdy nějaký mohl hodit na ty závody, protože když to mám dělat všechno z penze, tak to není žádná sranda si to ušetřit. No tak představu nemám, ale když jsem si uvědomil, že tam třeba bylo, že můžu třikrát denně, tak jsem si říkal, tak určitě to bude asi i pikantní, protože vím, že tam byly pikantnosti, že se tam snaží i člověka zatáhnout do těch pikantností. A já se toho nebojím, protože já jsem člověk, který mluví naprosto upřímně o všem, otevřeně. A myslím si, že lidi mě takovýhleho znají a někdy nelžu, říkám všechno popravdě, protože ten, kdo lže, tak vlastně nestačí si to příště zopáknout, když to měli se zeptáte příště, tak vám řeknu to sami. Takže já jako jsem člověk naprosto otevřený ke všemu a takovým způsobem se chovám celý život. Otázka byla totiž bylo zajímavý, že tam mladí kluci s holkama mě říkali, hele, pan Kraus si rád dělá z lidí srandu, jo. Tak by si mohl udělat jednu taky věc, že by si mu mohl říct, že jsme tady samý mladí kluci, který tě zbožňujeme, a že by si, jestli si bude s tebe dělat moc velkou srandu, tak by si mu měl říct, že my na něj dojdeme a pořádně ho zboucháme. Jo, velice se těším, i když jsem trošku byl taky nervózní, protože člověk, já jsem sice člověk, který je takový upovídaný, ukecaný, ale může se stát, že tam bude nějaký ten zádrhel, že najednou si nebudu moc na něco vzpomenout, tak bych to měl říct, ale já si myslím, že nějaký zase moc nervózní nejsem a že se na to velice těším.